jako karburátor, už to tam let, to tam řídí už. Cítíš, jo. Já už jedu. Se srazili, jo, jsou prdeli. A jede! Bůrečko! Teď je vpravo. Jede! Nemůže. Míra, jedeš! Dělejte, máte náskok! Viktore, jsi mě zklamal. On se nechal přejet. Ta blbci dvakrát přijeli. Dobrý, už si nebolí. Ještě týdě, ale dobrý. Jo. Ale ty všichni s těma rukama na manželky. Teď si můžem porat ruce. Odhoven. Tady máš pivo. Mám větší mysl, jasně. Nějaký urekaný oči. Moc se nikdo jmenuje. Cigára, vole, cigára. Jste to nechá, víš? Až se to kolem dále hodat teď v tom stěhu, až jsem, vole. To bude nasucený ještě, ty. No, teď jo. No, když je nechá takhle, tak to nasucne ještě víc. Josef! Ještě ukáž, počkej. No, ty vole, 160. 185. Poráž mi po sraní ruku. No jasně. A všichni za manželkama.